anybody crazy? Jsem Gripples08 a zdravím vás za mnohem lepších světelných podmínek u dalšího videa. Je to druhý part z dvoudílní série z toho tajemství, které se nikdo neptá. Pokud jste neviděli první díl, tak tady máte ještě tak odkaz. Tady, jo, dobře. No a jestli se nekliknete na tohleto video, tak se můžeme do toho pustit. A půl hodinu videa strávíme tím, že se mi bude zapínat mobil. Sakra. Tak, jdeme na to. Kdy jsi naposledy nechal dělat portrét od fotografa? To bude asi rok, když jsem se fotil na nějaký průkaz, ale normálně k fotografovi nechodím. Zdají se ti muzikály kýčovité? Jak který? Jsou pro tebe Vánoce stres? No, stres je pro mě spíš čekat na ty dárky, než na samotný Vánoce, takže dalo by se říct, že ne. Už jsi někdy jedl pyrošky? No, možná že jo, ale nevěděl jsem, že se to jmenuje pyrošky. Protože ani nevím, co pyroška je. Jaký je tvůj oblíbený ovocný koláč? Borůvkový, švestkový, jakýkoliv. Čím jsi chtěl být jako dítě? Jo, tak toho bylo hodně. První to měl být plastický chirurg, to zvláštní. Potom člen zásahové jednotky, kosmonaut, a to za všechno, no. Věříš na duchy? Otázka je, jestli se na tohle to dívá mlíko. Jo, to já nevím. Jako, nikdy jsem se s žádným duchem nesetkal, ale... Creeper! Jo, mami, už tam jdu, jo, moment. Creeper, podívej se na mě! To už tam budu, jo, hned, momentík. Creeper! Jo, už si uklidím, ano, moment. Creeper, ty demente, podívej se na mě! Neboj, mami, jo, dobrý. Jo, hned tam budu. Už tam jdu, neboj. Tak nic, to nemá cenu, tak jdeme nikam jenom. No už jdu, no co je? Kde jsi? Mami, kde jsi? Mami? Na tuto otázku nebudu odpovídat. Už jsi někdy měl pocit déjà vu? No jo, a mamo, poslední dobou docela často, že vždycky jdu, někam se dívám, a nejenom si prásk, prostě jako kdybych už to nikdy viděl. Stává se mi to poslední dobou docela často. Jo. Mám pocit déjà vu. Bereš denně vitamíny? Vitamíny ne, ale brala jsem a doteďka ještě beru nějaký prášky, aby se mi rychleji zhojila ta noha, ale jinak denně vitamíny neberu. Nosíš pantofle nebo bačkory? No, nejradši chodím úplně bos, ale kdybych si měl vybrat, tak by... Jestli se bačkorama myslí takový ty... Já nevím, jak se mu říká, asi slovníci, nebo já nevím, takový ty, jaké nosí péše prvňáčci. Tak v takových velikostech už se nedělají, takže většinou nosím kroksy, nebo krosy, já už nevím, jak se tomu říká. Takový ty plastový, víte, co myslím, prodává se to u Větnamců za 20 Kč. Nosíš župan? Jo. V čem spíš? Většinou to je nějaký velký tričko nebo pyžamo. První koncert? Jako na kterým jsem sám hrál nebo na kterým jsem byl? Jestli na nějakým, kterým jsem byl poprvé, tak to bude asi myslím kapela No Name, když jsem byl na nějaký akci a tam náhodou vystupoval No Name, tak to je asi první. Jinak na první, na který jsem vysloveně chtěl a na který jsem si objednal lístky, byly Kabáti, Banditi de Praga. Asi to bylo v roce 2012. Bylo to super, až na to, že jsme nestěli právě to největší show, to Banditi de Praga, tu písničku, ale jinak, kdybych měl říct první koncert, při kterém jsem hrál já, tak to bude přehrávka, nevím, jestli se dá přehrávka brát jako koncert, ale přehrávka na klavíru.
Tesco, Kaufland nebo Billa. Vzhledem k tomu, že v Tesku se často prodává i elektro a když jsou vždycky ty velký obchodáky Tesco, tak u toho je i třeba Electroworld, Datart, určitě nejlepší Tesco. Ty mi to ztratilo, super. Nike nebo Adidas? Je mi to úplně jedno. Bramburky nebo křupky? Křupky mi chutná, ale bramburky taky. Když poslední dobu na ně vůbec nemám chuť na bramburky, ale já to mám nějak na stejno. Buráky nebo slunečnicová semínka? 100% buráky. Už jsi něco slyšel o skupině Tres Bien? Já se to vyhledám a potom budu moct říct, že jsem o tom slyšel. Jestli to vůbec existuje, ta skupina. Bien. Ne jen. Bien. CZ. Ježišmarja. Co to je? To je... Jo, takhle! No, jasně. Jasně, to je nějaká firma na boty. Něco. Nějaká... No. Takže dalo by se říct, že ano, u žince to trest běn. Můžu si připadat o 50% důstojněji. Jedeme dál. Bral jsi někdy hodiny tance? Zatím ne, ale... možná, že bych začal něco jako... nějaký alespoň prvky. Nějaký třeba... Radši nic. Jedeme dál. Jaké povolání by měla mít tvoje budoucí partnerka? To je mi asi úplně jedno. Abychom si rozuměli. Umíš srolovat jazyk? Nebo takhle jako. Už jsi někdy vyhrál soutěži slabikování? To asi něco takovýho jako dobrá voda, D-O-B-R-A, ne, něčeho takového jsem zatím nezúčastnil. Už jsi někdy plakal radostí? Tohle se mi stává docela často. Když třeba někdo řekne něco děsně vtipného, tak já se začnu řechtat jako šílenec, vyhrknou mi slzy z očí, potom to přichází v něco jako šílený smích, který se nedá ani považovat jako lidský zvuk, potom to přichází v naprostý ticho, při kterým se jenom jako detard plácám do stehen, ale... Bože, tak to měla původní otázka. Jo, plakal jsem radostí. Máš nějaké gramofonové desky? Nemám ani gramofon. Proč bych měl gramofonový desky? Máš gramofon? Teď jsem to řekl. Zapaluješ pravidelně kadidlo? Ne, ale zapaluju jiné věci. Kdo kde projít? Nebudeme jíst? Už jsi někdy byl zamilovaný? Dalo by se říct, že jo. Čí koncert bys rád viděl? Chtěl bych vidět živě Skrillex. Něco dubstepovýho. Buď Skrillex, Klypex. Nebo nějaký dubstepový koncert živě. Nějaký tvrdý, počkat, co ještě mám v tom mobilu za písničky. Nějaký rapový koncert a to za všechno. Studený nebo horký čaj? Nejlépe ledově vychlazený. Čaj nebo káva? Záleží na tom, jestli jsem ospalej nebo ne. Jestli jsem ospalej a unavený, tak si dám radši kafe. Gumový mervíci nebo čokoláda? Záleží na náladě. Většinou, no, gumový medvídkem je to tak na stejno. Umíš dobře plavat? Chodil jsem asi 5 let na plavání, takže dalo by se říct, že plavu docela obstojně. Možná víc let, teď už nevím. Já plavu asi od jednoho roku. Já nevím, fakt nevím. Ale plavu dlouho. Umíš zadržet dech bez ucpání nosu? Jsi trpělivý? Záleží na tom, co je to za situaci. Ne. Disjockey nebo skupina na svatbě? A proč si nemůžu objednat disjockey na svatbu? Už jsi někdy vyhrál v nějaké soutěži? Tak to bude. První medaile, co jsem dostal, byla z karate. Za druhé místo. Potom spousta diplomů. Spousta. Už nevím ani jaký. Hlavně váže se hodně toho mladýho démose na recitační soutěže. Už jsi někdy byl na plastické operaci? Někdy se počítá, když mi rozřezávali ten palec, když jsem měl zarostlý nehet, tak dalo by se říct, že jo. Máš raději černé nebo zelené olivy? Myslím, že je to tak na stejno. Já nevím, jestli jsem je černý olivy v poslední době, ale řekl bych, že je to tak na stejno. Umíš plést nebo háčkovat? Ne, ale umím docela obstojně šít. Ideální místo pro krb? Dům. Sakra, mě se vypnul kom.
mě se to tak k té Wi-Fi nepřipojí, jestli to nebudu mít několik hodin zaplý. Tak, dobrý. Francouzské berle, ta nejpraktičnější věc, kterou můžete mít. Dokáže zabíjet, řezat, krájet a uvaří vám kávu. A toasty. A sendviče. A ofle. A knedlozelo vepřo. Chceš se vdát? Chceš se oženit? Je to závazek. Závazky já nemám rád, ale záleží na mé budoucí choti. Pokud jsi v manželství, tak jak dlouho? Nejsem v manželství. Do koho jsi byl na střední škole zamilovaný? Já jsem teď na střední... Ne, střední škole až po devítce, takže... Ještě nejsem na střední škole. Vynucuješ si někdy věci pláčem nebo vstekem? Brech, přines mi pití. Mami. Asi jo, ale neuvědomuju si to. Máš děti? Já. Beru jako své děti, své ovečky. Ne, nemám děti. Ty jo, jasně, no, mám děti určitě. Je mi 13, mám děti. Chceš děti? Řekl bych, že jo. Protože chci, aby mé divné, zmutované geny dostal někdo jiný a taky věděl, jaký to je. Tvoje oblíbená barva? Černá a krvavě rudá. Nebo rubínově rudá. Ty jsou fakt nejlepší. Když to ještě v kombinaci, jo, když je třeba něco černýho, třeba černý sluchátka do toho zasazený, ty rubínový nějaký krystaly, to by bylo naprosto luxusní. Nebo takhle, já jsem nedávno viděl jeden herní kom, který měl nádherně tu rudou světelkoval jako rudě. Nějaký herní kom, už něco to bylo, ale bylo to naprosto luxusní. Takže jakmile má něco, jakmile něco černého a světelku je to jakoby rudě, tak jako taková ta živá ruda, víte to asi myslím, tak se mi to hrozně líbí. Všechno, co má to takovýhle barvy. Chybí ti právě někdo? Chybí mi připojení na Wi-Fi. Něco, co se ti přehodilo ve škole? Takových povídek mám spousta. No tak třeba, co se mi přehodilo ve škole, tak přišel jsem do školy, učil jsem se, odešel jsem ze školy a šel ven. Hele, to je celkem dobrý nánět na video. Povídky Strajdy Creepa. Tyjo, to by nebylo špatný. Ale to mám fakt hodně, to by bylo na další vyprávění, kdyby to stálo za to. Tak jdeme dál. A tak to je poslední otázka. Takže dál už nepůjdeme. A tohle tedy do týhletý dvoudělný se... Já jsem rozjel, neunavený asi se mnou. Tak, tohleto do týhletý série bude asi vše. Pokud se vám tyhle ty dva díly líbily, můžete dát like. Pokud se vám to vylíbilo ještě víc, můžete tohleto video sdílet, aby ho viděli vaši kamarádi a aby měli taky radost, co se o mě nedozví. Tak a tohleto je asi opravdu vše. Pokud se bude dotečka jiný kliknout na odkaz tamto prvního dílu, kterého máte ještě jednou. A tohleto bude asi opravdu vše. Já se zájem, já se tady tímto loužím a... Zase u dalšího videa. Mňau, mňau. Safra porty. Bože, já jsem tak unavený. Já teďko na ní nebudu mít sílu na dotočení těch dalších scén. A jsem líný vypnout kameru. Ach jo. O bože, potřebuji. A já jsem tak... Hotovej. A mám blbě účes. No horší to být nemůže. A komp se mi nechce připojit na Wi-Fi, no. Tak, teď už jenom vstát. Já na to mám. Tak si vyskočím, dal slova neznám. Just another wonderful dancing here.